K výrobě čtyřhranné šňůrky, takzvané lacetky, potřebujeme pouze vlnu a vidličku. Středem si konec vlny provlečeme, omotáme kolem rukojeti a z horní strany omotáme vlnu z pravé strany zadem doleva a zase jdeme na pravou stranu. A můžeme začít tkát. Ze spodu provlékáme vlnu přes pravou špičku na vidličce. Vidličku vždycky otočíme a zase provlékáme spodní část vlny přes očko. Ze začátku spodek vlny přidržujeme palcem u dírky, aby se nám vlastně očka ze špiček nevytahla. A když tvoříme očka, tak si musíme dávat pozor, aby jsme ve středu při provedení očka moc neutahovali, protože by nám nešlo následující očko hezky udělat. Takže vždycky zase utahneme střed, provlečeme, jenom mírně utahneme, otočíme vidličku a pořád stejným způsobem opakujeme. Pokud máme už delší kousek šňůrky utkané, tak si ji omotáváme kolem rukojeti. Takže tím můžeme si tvořit celkem dlouhou šňůrku a nikdy nám nezavadzí, netrčí. Když očka utahujeme, musíme dávat pozor, aby jsme je vždy utahovali zhruba ve stejné síle, protože by nám v průběhu tkaní mohla šňůrka v některých místech vycházet silnější, někde slabší. Takže opravdu si dáváme pozor na utahování, aby bylo takové stejnoměrné. Tímto způsobem se šňůrky vyráběly již ve středověku a používaly se na mužské i ženské oděvy. V současné době se šňůrkami zdobí kroje, hlavně mužské nohavice, které se šňůrují buď modrýma nebo černýma šňůrkama, a nebo i ženské kordulky. Samozřejmě i mužské kordulky se zdobí touto technikou. Pokud chceme šňůrku ukončit, tak ustřihlý kousek nitě provlečeme přes očko, které dobře utahneme. To vlastně sundáme z vidličky a stejným způsobem sundáme i očko na protější straně. Znovu provlečeme a dobře utahneme, aby se šňůrka nepárala. Můžeme se podívat, že máme šňůrku, která má 1, 2, 3, 4. Takže nám vznikla čtyřhranná šňůrka.